vítejte na baru. Já jsem Tomáš, barman, který míchá koktejly s rohlíkem. Dnešní drink Margarita. Klasická margarita je koktejl spíše kyselého rázu. Je velice aperitivní a používáme do ní likér s příchutí pomerančové kůry. Můžete si ho vyrobit doma a recept najdete kde jinde než na baru. Všechny recepty můžete najít na našem webu nabaru.cz. Tenhle pomerančový likér krásně vyladí balans margarity. O tu se však postará v našich podmínkách také cukrový sirup. Ten se tam nedává například v Mexiku ani v Americe, ale my ho tam dáváme, aby byla chuť spíš sladkokyselá než kyselá. Já vždycky, když jsem v tropech nebo v zahraničí, například v Karibiku, tak miluji kyselé koktejly. Ale bohužel v našich podmínkách takové vedro nemáme, takže je lepší něco udělat sladkokyselé než jen kyselé. Margarita je španělské slovo pro Daisy. A je tedy pravděpodobné, že koktejl Margarita je prostě koktejl Daisy na bázi tequily. Styl nápojů vyrobený z citrusové šťávy, doslazený cukrovým sirupem neboli nějakým likérem a také obohacený základním destilátem, pocházející z viktoriánských dob. Abyste to správně pochopili, jelikož i pro mě to bylo trochu složité, tak Daisy byla kategorie nápojů a byla populární ve 20. letech minulého století. Poprvé o ní napsal časopis Albuquerque Journal z 19. července roku 1939 a popisuje se v něm, že Daisy je všude přítomný koktejl. A proč říkáme všude přítomný? No pojďme si říct, že jistá podobnost tam je. Zaměníte likér nebo sirup, máte daiquiri na bázi rumu, můžete zaměnit koňak a máte sidecar. Prostě koktejly se sladkokyselou kombinací byly vždy velmi populární. První zmínka koktejlu Daisy na bázi tequily se však objevila mnohem dříve. Bylo tomu 23. července roku 1936 a bylo to v časopise, který se nazýval Graham's Magazine Movil Mall. James Graham byl redaktorem a také majitelem novin. V jednom ze svých článků uvedl cestu do Mexika do Tijuany, kde se seznámil právě s koktejlem Daisy na bázi tequily. A my si ho konečně půjdeme připravit. Pojďme na to. Jako první si vždy musíme připravit sklenici, v které drink budeme servírovat. Standardně si ji předchlazujeme, ale tentokrát uděláme výjimku. Potřebujeme si udělat slanou krustu. Nejdříve si řízneme limetku, potřebujeme měsíček, takže polovina, jako když krájíte jablíčko na Vánoce. A takhle si uřízneme měsíček. Dáme stranou, nařízneme si ho trochu a připravíme si sůl. Jak už jsem říkal, používám hrubozrnou. Taková moje malá vychytávka, když dáváte zákazníkům nebo svým přátelům margaritu, nedělejte krustu po celém okraji sklenice. Někdo tu sůl nemá rád a pak neví, jak to bude pít, třeba brčkem, a to by byla škoda. Takže jenom do poloviny. Takže uděláme polovinu. A nebojte se, někdo dělá na efekt prostě celou krustu, aby to bylo hezký na fotku, ale my chceme ne na efekt, ale spíše na chuť. Aby jsme zvýraznili chuť a to do margarity prostě patří, slaná krusta. Tak, jemnější sůl lépe drží. Ale i tohle vypadá dost hezky a mě to baví, když je to jenom takhle do poloviny. Tak super, dáme to na stranu. Teď to naplníme ledem. Nebudeme dávat vodu, abychom tu krustu neporušili. A jdeme si připravit shaker. Nedáme tam led, nejdříve nadávkujeme ingredience, ale tam dáme úplně na závěr, abychom to neředili vodou. Dávkujeme 6 cm tequily. Ani kapka na zmar, další 2 cl. Další nezbytnou ingrediencí je likér s příchutí pomerančové kůry, který jsme si teda připravili doma. Použijeme 3 cl. Aby byla hodně svěží margarita, potřebujeme čerstvě vymačkanou limetkovou šťávu. Opět 3 cl. A jak jsme si říkali, v Mexiku nebo v Americe se nepoužívá cukrový sirup, ale my ho tam dáváme. Dáváme 1,5 cm. A jdeme to zatřepat. Naplníme ledem. Výhoda těchto cobbler shakerů, takzvaných tříděných shakerů, menších, je v tom, že se vám ty kosky netřískají, jako například v Boston shakeru. Tady mám někde sklenici. Jako například v takovémhle Boston shakeru. Vidíte, kolik prostoru tam máte, takže když naplníte tenhle shaker ledem, tu spodní nerezovou část, tak při třepání potom dochází k velkým nárazům ledu. Tím pádem ten drink hodně zředíte, takže pokud ho chcete hodně zredukovaný, tak je lepší použít menší shaker, kde se vám ty kosky tolik netříští, to znamená, že tam nepouštíte vodu a jenom prochlazujete drink. Tak, zavřeme a jdeme zatřepat.
Pozor na to, když se zbavujeme ledu, tak musíme u té části, kde nemáme krustu. I přesto, že jsme použili tenhle shaker, tak jsme tam mohli roztříštit trošku ty kosky ledu. A jak už jsem vám ukazoval několikrát, používáme jemné kuchyňské sítko, aby jsme předsedili právě ten drcený led. Nádherně nám to vyšlo, co říkáte. Jinec si opláchneme shaker. Když by nám přišla další objednávka, nebo kdybychom potřebovali dělat víc koktejlů, tak je to super ho mít připravený. A ozdobíme měsíčkem limetky, který už jsme si připravovali dopředu. Klasická margarita. Klasická margarita. Já se na ní hrozně těším, protože i v Mexiku jsem si ji zamiloval. Přece jenom ty tropy a to vedro ve vás vyvolává pocit, že se potřebujete osvěžit a margarita osvěžující je. Je to taky skvělý aperitivní koktejl, takže něco před večeří, před obědem, v létě, úplně ideální. Margarita, tak jak lehce se dá připravit, tak se dá taky trochu zkazit. Já jsem použil tequilu Reposado, což je lehce zdravá tequila, je daleko příjemnější než klasická silver a na té tequile strašně záleží. Určitě hledejte tu, která má nápis na etiketě 100% agave a nevyrábí se například z 51% podílu agave a 49% nějaké jiné lihoviny. Ta se však vyrábí i v tequila blanco, i tequila reposado a pak můžete najít tequilu añejo. Takže takovou tequilu, kterou milujete do panáku, tak si samozřejmě přimíchejte i do margarity. Další chyba je možná poměr ingrediencí. Někdy se používá 2 cm limetky, 3 cm, někdy můžete přidat hodně cukrového syrupu a vy tady potřebujete dostat ten balanc. Jak už jsme si řekli, tak v České republice používáme trošku cukru nebo cukrový syrup a ten balanc to krásně vyvažuje. Jelikož když jste v tropech, tak máte žízeň a potřebujete se osvěžit. Když jste v České republice trochu prší, tak rozhodně na kyselý drinky nemáte náladu. Takže pozor na to, balanc je nezbytný. Margaritu můžete taky znát pod pojmem Tomis Margarita, neboli agave margarita. Není to moje margarita, že by se jmenovala Tomis, ale je to margarita, v které se buď to ten cukrový syrup anebo Cointreau nebo likér s příchutí pomerančové kůry tedy zamění za agávový syrup. Dneska se agávový syrup hodně používá jako sladidlo, ale pozor na to, není až zas tak zdravý, jak se o něm říká. Takže tato Miss Margarita, tu si ukážeme někdy příště, se skládá pouze z tequily, čerstvě vymačkané limetkové šťávy a agávového syrupu. A taky se margarita dává na kosky ledu do viskovky. Takže se nedivte, pokud v nějakém baru dostanete margaritu na koskách ledu a ve viskovce. Je to takhle typický právě pro tenhle typ margarity. A pojďme si konečně ochutnat. Jak jsem říkal, může být dokyselá, hodně svěží a je to hodně aperitivní koktejl. Někdo používá to přes tu slanou krustu, někdo pije bez slané krusty. Já mám na oboje, musím říct, ale podle nálady. Jak říkám, vždycky pijte koktejly nebo alkohol podle nálady a ne tak, jak vám to někdo radí. Úžasný. Parádní. Dal jsem tam trošku té soli. Nedal jsem si ji tam z té velké krusty, ale jenom takhle z krajíčku. A jak říkám, tenhle koktejl s výraznou porcí tequily je nezbytný, abyste dělali s rovnováhou chutí. Sladká, kyselá chuť, trošku slanosti, velká dávka tequily, dokonalá kombinace, svěží a už příště si ukážeme i další varianty právě této margarity, kde jinde než na baru. Tak ahoj! Veškeré barmanské potřeby, které jste viděli v pořadu na baru, najdete na barman.cz.